Pátý pokus o informačku. Čau. Je večer, takže asi to nebude moc dlouhá informačka. Nevím teda kolik je. Já jsem asi hloupý, nevím hodiny. A teda jak bych začal, takže jmenuji se Tomáš. Bydlím to neřeknu. Je mi, to taky neřeknu. A to je v okresu Beroun, Kvítý vesnice, to už snad někdo zná tedy. A ještě bych chtěl dodat, takže co rozehraju je teda blbnu, tu nemůžu. Takže FIFA 11, tu jsem zkoušel, už jsem vyhrál asi 4 poháry a mohl bych se na to vrhnout. První teda fakt nebude ta Česká liga, protože mi to nejde. A ještě kdybyste chtěli, tak já to mám strašně rychlý. Tak jestli byste chtěli, tak já bych se na to nějak mrknul, aby to nebylo dost tak rychlý. Tak, a ještě to The Sims, to bych se chtěl taky to zmínit. To asi nebude moc často teda. Pro mě to vůbec nebaví, ale je možný, že to budu hrát. A já asi budu končit, to bude vše. Jo, ty flashovky, co jsem chtěl dodat, to bude to Happy Wheels, to je jasný. Včas nějaký fotbal a někdy i vlastně počkat. Mafie natáčíme s my to máme my 3, ale uvidíme teda, jestli s tím budou souhlasit s tím videem, když tak ho smažu, ale jako čau lidi a mějte se. Já už fakt musím končit, protože už jsem mrtvej.